Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmíre. Dnes je mým váženým hostem Daniel Vávra, herní vývojář, spoluzakladatel a kreativní ředitel Warhol Studios, spoluzakladatel a předseda správní rady Společnosti pro obranu svobody projevu. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Aktivní ve veřejném prostoru, kontroverzní, někdy možná bojovný, často citovaný, podle někoho dezinformátor, nevím co všechno. Stojí vám to za to vůbec? No, to mě... To mě teďka někdo, no často se mi někdo vlastně ptá, a teď někdo opravdu, jako to bylo vtipný, jako o co ti jde, mi, mi jako říká. Hmm. A já říkám, ty o co mi tak asi mohlo jít, tak jako opravdu to, panečku, to bude záhada, ty asi o sobodu slova, ne, když jsem založil společnost pro, hmm. jako překvapivě zatím není nic jako, jako žádný vedlejší úmysly, a on mi to nevěřil, a já jsem jako furt přemýšlel, co si, a pak mi jako řekl, a já vím, o co ti jde. A já jako, ty o co? Mě to fakt jako zajímalo, o co si myslíš, že jako teda je můj jako záludný plán. A neřek mi to. A já teda to teda tím barem nevím a nemůžu to... Kandidatura to na prezidenta. Něco no, Jako to je blbost, jo. Jako, jako, ne, opravdu, prostě já jsem... Já jsem se měl před letím mnohem líp. Jo. Ne, no, <laughs> ano, já to tu mám dokonce napsaný, že vy jste byl, uh, Prostě respektovaný herní vývoj, vývoj no, člověk, který stál za enormním úspěchem no, Kingdom Kingdom.com, předtím Mafia, tohle všechno. Všude mě zvali, ano, všude mě podlejzali. Miláček no, asi jako všeho že možného. Na obálkách časopisů jde, jsem jo, byl. Jo. Přesně, přesně. A pak jste začal pře psát uh, své názory na různé věci? To já jsem začal psát už uh, jako předtím, ale ale ta předtím situace, situace nebyla taková. Tak ta, ne, ta situace podle mě nebyla taková. Změnila se situace a ty věci, spousta těch věcí, které já jsem třeba byl, to jako už dneska nikdo neví, ale já jsem prostě více jak před deseti lety blogoval na iDnesu dnesu hmm. a byl jsem jako v top 10. Ani, ani, ale nikdo mě vlastně neznal kvůli Kingdom Come, takže to bylo jako nějaký vávra, ale nikdo si to nespojoval v té době. A co době. Jste tam tehdy psal? No zase je to samé, co dneska, ale jako ta doba, to, a tam je to vlastně krásně vidět, že tehdy se řešili úplně jako vlastně z pohledu dneška, marginální věci, jo, tam prostě řešilo se, že někdo něco ukrát, že někde nějaký důchodová reforma bude dobrá nebo špatná, že prostě kalousek tohle, nebo prostě doprava, teď tady jsme říkali, že je zrovna demonstrace za těch 30 km v hodině, Aha. tak takovéhle věci, že se řešily, ale dneska se řeší mnohem jako podstatnější věci, že se prostě udály věci, které tuhle tu společnost hodili nebo jako tak, takový budíček vlastně nastal, že, jo? že do té doby jsme se měli dobře, nic vlastně nás moc úplně extrémního netrápilo a najednou prostě nastala série strašných jako průšvihů. Hmm. No samozřejmě, když se člověk má dobře, tak jako může mít spoustu jako super morálních zásad a vlastně není nikdy konfrontovaný s tím, že by, že by je musel nějakým způsobem jako teda reali, realizovat, prosazovat nebo řešit. A najednou přišla imigrační krize, hmm. Najednou přišel COVID, přišla válka, úplně, naprosto, absolutně nečekaná. Že jo? Do toho přišly dvě ekonomické krize, brutální, vlastně, no ta jedna teďka, jako vlastně, vlastně bych řekl, tak jako probíhá, v průběhu, ale... ta druhá, druhá prostě byla velká, ta třeba ta současná, no možná už je větší. A, a najednou se prostě ty spousta těch jako tezí, který člověk jako mohl jako deklamovat, ale nemuseli nikde dokazovat nebo, nebo testovat v praxi tak se podle mě jako zhroutila. A ty lidi si to odmítají přiznat. A to jsou jaký teze? No tak třeba ta uprchlická krize, to bylo podle mě jako největší jako probuzení, že, jo? že A zároveň se začalo ukazovat, jako, a z jedné strany se zhroutila ta, ta, třeba ta lidem ta, jejich představa o světě, a z druhé strany zase se za, strašně pro tu druhou skupinu se ukazovat jako částečný pokrytectví těle těch lidí, jo? protože všichni asi jsme vychováni v tom, že máme pomáhat lidem, kteří mm. jsou v nouzi. Že jo? Mm. Jenže když najednou těch lidí přijde jako půl miliardy, a já teď to je jako hypotetické, ale ono jako hypoteticky, kdybychom jsme řekli, tak všichni pojďte, tak ono jich jako třeba půl miliardy jako přijde. Že? Do Ameriky jich teďka chodí přes milion ročně. Hmm. Jo, tak a, Ale sem nikdy nepřišlo půl miliardy. No, ano, ale, ale, jako prostě člověk to vidí, že? Co, se, co se děje po celé Evropě, my jsme přece součást Evropy, že? a teď se to najednou jako stane. A to sebou prostě logicky musí přinést spoustu problémů. Prostě musí. To je, kdyby se mělo přijít jako do České republiky, kdy by měl přijít prostě milion američanů, tak jako to přinese nějaký problémy. Hmm. Různý země s různou kulturou těch problémů přinášejí prostě více či méně, ale prostě problémy to přinese prakticky. Ale teď se bavíme o hypotetické situaci, protože do Česka nikdy nikdo moc nepřišel. No a že? tak jako nikdo moc nepřišel, tak no. teďka přišlo, že jo, teď jako tady jo, jo, teď, přišlo teď, te, Ano, teď je to půl milionu nebo a, 300 tisíc Ukrajinců. Ale tak na druhou stranu, ale, a tenhle argument teda, ale mě teda fak jako přijde fak to, tohle tečka přesně Tady ne, ne, to ne, není takže Ale mě, zajímá, mě, mě, zajímá, mě ne pozor mě zajímá jak to myslíte protože když říkáte uh, byla tu migrační krize být, říkáte půl milionu lidí nějakých. To ne, já neříkám, že jako, to říkám jako příklad teda jo? chápu Ně, chápu, chápu ale zároveň v Česku uh, těch migrantů vždycky bylo jenom pár a většinou jako byli na cestě do Německa Nikdy nikdy no, reálně ale... tu asi velký problém s migrací během téhle té krize nebyl je to tak? Řekněme, že rozhodně ne tak velký jako jinde. Jako, no, v Německu jako, určitě. A, na jiné úrovni. jo, ty lidi ale zároveň jako vědí, a už v té době se to řešilo, a hmm. přijde mně fakt jako, a ten argument zaznívá velmi často, a mně přijde fakt strašně hloupej, protože je prostě hloupej podle mě. A ty lidi A vidějí, co se tam děje, a jelikož prostě jsme v zásadě jedna společnost, tak jako. Se dá čekat, že se to časem přenese i sem. A na druhou stranu, proč by jim bylo lhostejný, že se někde děje něco, co, co bude problém, jako i, i v té dané zemi, je druhá věc. A navíc jako se to okamžitě začalo jako snažit přenášet i sem, že začali, začalo se mluvit o kvótách, že vlastně mm. někdo teda řekne, bereme všechny a pak ale řekne, no a vlastně ne, vlastně pošleme teďka všude okolo nás. A, ale já, a teď jako ani ne, nemíním, jako, jakkoliv hodnotě se dobře nebo špatně, jo? to zase jako není pointa toho, co chci říct. Pointa je, že ty problémy prostě přišly a teď jako nastalo to, že všichni říkali, ne, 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 vy jste prostě hajzlové a morální, který nechtějí pomáhat. Hmm. A ty lidi říkali, ale takhle se pomáhat prostě nedá, že prostě to je nesmysl, teď to, ta pomoc nás vlastně jako přehnaně řečeno zahubí, nebo může nám jako vlastně ublížit víc, než, než co pomůžeme. Pomáhat bychom měli nějak jinak, protože my nemůžeme prostě přijmout každýho. To znamená, že by bylo lepší, kdyby se jim pomohli tak, aby, aby se nedělo to, co se tam třeba děje, nebo aby jsme jim dali nějaké prostředky k tomu, aby s tím, co se tam děje, mohli nějakým způsobem bojovat nebo něco. Hmm. A, a, teď jako se pár let se to jako jelo na sílu, to znamená, že, ta, že ty lidi, kteří to prosazovali, tak vlastně očerňovali ty lidi, kteří jsou proti tomu, a v zásadě všechny, An un unblock, což se, což se vlastně dneska často dělá. No a teďka jako vlastně ale po těch letech, a ono už to začalo vyplouvat, začalo jako, že, tak se jako říkalo, že nejsou žádný no-go vlastně ve Francii. Jo? A vlastně Ivan Bartoš prostě byl na demonstraci konvičkovcí s antifou a prostě jež řvali tam na lidi s vlajkama. A teďka prostě o čtyři roky později s Ivan Bartoš prohlásil, že byl ve Francii, že viděl, co, co se tam stalo a že už teda není pro migraci. To, to řek, to řek, prostě. A to znamená, že teda přiznal, že před těma kolika, devíti lety, nebo kdy to bylo, byl mimo realitu, to, co říkal, byl nesmysly. že on tenhle ten výrok trochu... Uh... Já teď zne... ale, ale jako v zásadě to přiznal, že teda to je, je, je proti Myslím, že to je, trošku, že to je trochu divoká parafráze. Ale <laughs> tak jako můžeme to vygooglit třeba, ale já, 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 si, já si myslím, on jako myslím si, že řekl jako něco v tom duchu, že... Teď a před volbama to samozřejmě že to je jako nutno podotknout, Myslím, <laughs> že to hrálo určitou roli v tom, jo. Že, že, prostě to jako je problém, že už jako, a že teda není proto, aby se to sem nějak masově pouštělo a, a, že teda byl v té Francii a tam to viděl, jaký tam jsou ty problémy. Ale před těma devíti lety se prostě říkalo, že žádný problémy nejsou a nebudou a že to všechno zvládneme a, a že hmm. vlastně to teda žádný problém není. No a teď jako když to ty lidi, kteří tě před těma devíti lety byli proti tomu, hmm. A teď jako teda viděli, že vlastně měli jako pravdu, že to vlastně přiznají ten největší, jako jeden z největších odpůrců, nebo velký odpůrce, tak to tu společnost samozřejmě jako úplně nespojuje, že jo. Hmm. Říká, že změnil, na, že změnil, názory na migraci. To jsem tady, to jsem tady takhle jako rychle a Já si tak jako matně jako pam, a, a, uvízlo mi v hlavě, že vlastně jsem se tomu strašně smál. S, mu, že, s muslimskou Evropou mám problém. Pirat no, no tak to je, je ještě horší, to ještě vlastně, to je, Mnohem horší výrok, že jo? No, kdyby. tak Ale mám muslimská velký Evropa, problém, že? No, to nevím. Já, protože mám, muslimská Evropa je něco, co asi reálně nechce nikdo, protože to bychom museli mít no, všichni. No, tak se to říct, neodvážel. Tak uh, teď byste se to nedvážil říct. Nikdy. Protože byste se ani. před těma Protože bych... byste se bal čeho. No, je to prostě vlastně. Je to islamofobní, že jo? Je to. Někdo by řekl, možná, že je to rasistický před těma devíti lety to bylo absolutní tabu a dneska to prostě říká politik levicový liberální strany. A, bylo to před, před bylo, devíti lety tabu? Já si myslím, že jo. Jako... A jako mně to přijde i jako vlastně morálně, tak jako že Víte co, já, já, jak si pamatuju tu, tu, diskuzi, protože jsem bohužel už tehdy uh, nějakým způsobem, bohužel, uh, pracoval jsem v médiích, takže jsem některé části té diskuze musel poslouchat. Tak jako tak. A um, já mám pocit, že největší problém přece byl to, jak, jako jestli přijmeme vůbec někoho a případně komu jak pomoct. Vy, já chápu, že vy říkáte, že vlastně nejde o to, jestli jsme chtě, někomu chtěli nebo ne pomoct, ale že jde o ten přístup k těm lidem, kteří třeba měli jiný názor. Chápu to správně. No začalo, t, jako ten příklad jsem uváděl proto, jako že něco, co se stalo hmm. a že vlastně ty lidi, kteří to obhajovali, v zásadě obhajovali, něco na co neměli řešení, což se teďka ukazuje. Hmm. A, a podcenili to. A hmm. podle mě to podcenili prostě proto, že si odmítli přiznat, že jejich morální hodnoty nebo jejich prostě recepty, řekněme, jako založený na těch morálních hodnotách, nejde prostě aplikovat takhle jako jo, budeme nejlepší. my To všechno zlá jako že, že to je úplně naivní prostě přístup, hmm. naprosto nefunkční. A ty lidi některý samozřejmě byli třeba jako rasistický, co, co tomu odporovali, hmm. měli s tím nějaký iracionální problémy, ale v základě tam bylo spousta lidí, kteří jako to mysleli čistě pragmaticky, hmm. viděli, který problémy by mohly nastat, ty problémy skutečně nastaly, ale tyhle ty lidi se spláchli s těma rasistama a řeklo se prostě, ne, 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 tohle se nesmí říkat, prostě jako my to zvládneme a prostě komu se to nelíbí, tak je prostě ošklivý. Hmm. A to se děje opakovaně, že dál, prostě to se dělo, prostě v ekonomické krizi se říkal, říkalo, že prostě bailoutovat banky je prostě super a to uděláme a pak už bude všechno skvělý. A teď po deset let později se jako nejenom, že to je skvělé, je to ještě mnohem horší, že jo. prostě to se, to se, prostě říkalo za covidu, že prostě jasně, když si nasadíte roušky, bude všechno v pohodě, za půl roku o ničem nebudeme vědět. Jo, vlastně ne, tak si nasaďte dvě a ještě si dejte dávku, jo, vlastně si dejte tři dávky a takhle prostě se to. A teď jako tu společnost to opravdu v tu chvíli totálně jako rozděluje, že protože ty lidi, kteří vlastně měli relativně rozumný názor. Byla jim tak někým, kdo neměl rozumný názor, ale, myslí, ale tvářil se, že prostě sežral všechno moudrost světa v zásadě a ví všechno nejlíp a věda a já nevím co. No, tak se najednou začalo ukazovat, že věda možná malinko někde to nedomyslela, nebo něco. A teď samozřejmě já úplně slyším ty lidi, jak jsou úplně chytají za hlavu třeba někdy, že to takhle vůbec není. A... Ale prostě je to tak. Ty, ty, ty vědecké názory na to, co je potřeba dělat, se prostě měnily. Yeah. A v každou tu danou chvíli ale tvrdili, že teď už je to úplně ale opravdu takhle. A... Asi jak do. A, ano, jak do. jak do. A to, to je jako jistě pravda, ale. Důležitý je ten celkový obraz a důležitý je ten efekt, jo. Prostě no, na základě těch věcí se něco zakázalo, něco hm. se někomu nutilo. Mě, mě zajímá a to je možná důležité, protože to se vztahuje i zpětně k té migrační krizi. A protože vy jste teď použil to, jak to jakoby vypadalo, nebo jak to jakoby celkově asi působilo na no. lidi, nějaký narrativ, řekněme. A a nes, nastavuje tenhle ten narrativ, podobně jako v té migraci i jako nejsou to vlastně dvě strany mince, že taková ta negativní, která jakoby možná rozděluje trochu Uh, přece taky nějakým způsobem komunikuje. To, že, to, že třeba zesilujete problémy té migrace a nějakým způsobem. Uh, protože když jste, když jste zmínil, uh, že vlastně se teď ukazuje, že to jako někde selhalo a tak dále, tak uh, někdo jiný by třeba řekl, no ale ve výsledku to funguje a pak jsou nějaké excesy. A, a někde jsou no, go zóny, někde jsou problémy, někde někoho. Určitě se staly jako hrozné věci, zabití, znásilnění a takové věci, ale jsou to spíš jednotlivci a celkově to funguje. To by někdo určitě řekl. A že úplně to slyším, a čtu, čtu, ty komentáře. No, jako podle by hlavně mě by teda neměl pravdu. <laughs> jako Jasně. Je, to, a, a, je, to, k diskuzi. A... je to k diskuzi. Možná, že by neměl pravdu vůbec. Já to nevím. Tak třeba v Německu, že teďka mají problém, že tam každý ne... druhý učitel čelil jako fyzickému napadení. Hmm. Tuším, že tam mají 8000 útoků nožem ne ne, já to nechci jo, jo, prostě já, to... Já, ale pozor, já to nechci zlehčovat. Já se spíš ptám na to, jestli vlastně nejde nastavit ten narrativ oběma směry a to nejenom, že všichni jsme, všichni musíme dělat to, co tady říká nějaký jako vědecký mainstream nebo uh, očkování, já nevím co, ale je tu i ta druhá strana, která zase zesiluje nějaký jako očkování nefunguje a uh, autismus, a já nevím co, rozumíte mi? Jasně, ale tam je ale velký problém je v tom, že prostě tak třeba já nevím. Já naprosto prokazatelně nejsem pro proruský. Prostě nejsem. Jako nikdy jsem nebyl, nejsem, nemám k tomu žádný důvod. A neustále mě tak někdo říká. Hmm. A to, že mi tak říká, ty lidi, který tohohle člověka poslouchají, to znamená nějaký médium nebo někde na Twitteru nějakého prostě člověka, tak jako automaticky to pak přebírají. A mně se prostě děje, že pak jako někdo jako můj kamarád nějaký nazdílí třeba něco, co já jsem napsal na Facebooku, o, já nevím, o filmu, třeba jenom komentář, co. Vávra, to nemůžu brát vážně, to je dezinformátor, pro ruskej. A jako ale nikdy mi vlastně nikdo jako neřekl, v čem to jako spočívá, nebo respektive jsou asi tři věci, když jsem jako něco napsal, hypoteticky by to šlo tak interpretovat, kdyby ty tři věci nebyly v přímém rozporu s tisíci dalšíma věcma, hmm. A které jsou ty tři věci, které no myslíte, tak jako, že to jsou? Já mám nejvě, nej, jako největší, první takový shitstorm s, s Ruskem bylo, že začala ta revoluce v Bělorusku třeba hmm. a, a to bylo opravdu ten den, protože bylo jedno video z jedné demonstrace na BBC, tuším bylo. A to video prostě všichni jako sdíleli a všude se jako, že prostě běloruská policie brutálně prostě masakruje demonstranty uh, v, Bělo, teda, no, v Bělorusku, že v Minsku. A já jsem na to video podíval a prostě bylo to tak, že demonstranti masakrují běloruskou policii. Jo. Na tom videu prostě byli borci, primárně prostě jako sval na tý mladý chlapy, který prostě se rvali s policií a ta policie dostávala jako Rychtu, mm -hmm. jo, jako že prostě nevyhrávala, jako teda. Mm -hmm. Dokonce ani nebyla přesile, mně přišlo. No a teď jsem jako říkal, ty tohle jako teda fakt je zvláštní, jako ten komentář k tomu. A teď jsem napsal nějaký poměr dlouhý příspěvek, že jako doufám, že to nedopadne tak jako ve spoustě jiných zemí, kde jsme jako pomohli rozdmíchat nějakou revoluci, ale když ta revoluce teda měla šanci něco změnit. Tak jsme se na ně vykašlali a ta země se vlastně vrátila ještě do horších, hor, horších problémů, než byl před tou revolucí. Což se jako v mnoha zemích, jako v posledních, já nevím, deseti letech stalo. A takhle jsem to myslel. A ještě jsem tam, myslím, napsal něco, protože já mám kamarády v Bělorusku. A třeba rok předtím mě tam jeden zval, že tam učí na vysoké škole a že bych tam měl přednášku. A já mu říkám, ty jo, do Běloruska, jo, jsem tu úplně v pohodě. Ne, on ne, tady teďka v pohodě, ten Lukašenko teďka strašně jako podporuje IT průmysl. Je tady strašně moc firm, které který dělají různé jako IT věci a tak. A vlastně mm. ty docela to tady je teď jako dobrý. Což já jsem tam nějak jako napsal, že mám tenhle tu zkušenost, jako že mi tohle to někdo z Běloruska říkal. No a teď prostě okamžitě se tak z toho příspěvku mýho někdo, na něho nebudu jmenovat, prostě vlastně vytáhnul, tu nejhorší část, vytáhnul to o týden podle mě později, když už teda jako bylo těch videí mnohem víc a opravdu tam ty policajti mlátili babičky, dal k tomu logo firmy, napsal, že jsem poroduskej prostě idiot a teď to začalo valit na Twitteru a teď to 2000 sdílení. Mm -hmm. A já jsem byl úplně okreténa, ale to bylo prostě psaný v nějakém kontextu, By Během těch dvou dnů, co, co se to začalo vyvíjet, já jsem tam napsal ještě tři další edity, kde jsem teda psal, aha, tak to teda vypadá, že to není, jak jsem si na začátku myslel, a no, já jsem se vlastně omluvil. A teď už to prostě jede s životem. Že jo? Hmm. A to je, a teď jako nejlepší je, že ten můj kamarád, to je na tom to úplně nejvtipný, no, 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 to není vtipný, ale jako teda dává to tomu naprosto jako neuvěřitelný rozměr. To je člověk, který v té revoluci opravdu se aktivně jako angažoval, začal mi, já jsem mu teda psal, říkám, hele, jak to tam je u vás tou revoluci, on říkám, to je to jako strašný, prostě jasně bojujem, a teď, a teď jako opravdu to vypadalo, že on jako stojí teda v první linii barik na barikádě, já jsem si říkal, jak to možná trošku jako přehání, jako že trošku hypeuje. no nepřeháněl, on opravdu skončil v kriminále, tam ho mučili, hmm. uh, vo všecko přišel, utekl do Polska za pomoci jako mých kolegů, jako, her, jako herních vyvářů v Polsku, teď prostě Uh, je uh, kde on je? ve Varšavě asi tuším a vyvíjí nějaký prostě pro ukrajinskou armádu nějaké věci prostě. Uh, a nejlepší je, že já jsem mu tuhle tu příhodu říkal. Já jsem jako ne, ne, nebyl jsem jako zbabělej, že bych hmm. jako teda předtím předstíral, že jsem to takhle, já jsem mu to řekl. A on byl jako vlastně úplně v pohodě. On jako to vysvětlil, řekl jasně, no dobrý. A jsme dál kamarádi. Ale prostě tady jako Twitter scéna mě má za největšího fanouška Lukašenka. Jo, prostě hmm. to je úplně... A, a, když jsem tohle někde se pokusil jako napsat, říkám, hele, já fakt jako mám v Bělorusku známý a teď jako to, co jsem napsal jako ve světle nových informací, jako je blbost, nebo jako změnila se situace, takže jako tenkrát jsem toho nevěděl dost, abych toho posoudit. takže zase to beru zpátky. Tak hmm. to vůbec, jako... ne, jo, ty tam máš určitě známý, že? <laughs> Jasně, to víš. jo. No a ty další dvě věci, já asi nevím, nevím, jestli je nutné je probírat, ale zároveň mě napadá, jestli, jestli to, co píšete a to, na čem vám záleží, to, jak argumentujete někdy, nemůže prostě pro někoho působit tak, že někomu jakoby pomáháte, i když ne třeba záměrně. Jakože, když prosazuju něco, tak toho může využít někdo špatný a tím pádem já vlastně mu pomáhám. A teď ty lidi, ty větší konspirátoři si myslí, že to dělám záměrně, že to jako chci pomoci pro putinovským dezolátům, aby tady mohlo na nás útočit Rusko tím, že jim umožním, aby svobodně mohli psát, co chtějí. A ty trošku uměrnější konspirátoři si myslí, že to, dělám, protože jsem úplně idiot, užitečný a vlastně nevím, co dělám. A povede to k totální katastrofě, kdyby se mi tyhle ty mě naivní představy podařilo představit, eh, po, prosadit. To, ne, nevím, jaké naivní představy, no ale... Jako, že to bude jako větší svoboda slova, než než to vypadá, že třeba bude. Že, ne, no, jako, že, že by no, bylo dobré zachovat svobodu slova. K, to, a... k tomu, jak, jak, jaká je, nebo není svoboda slova a co vám vadí, nebo co vidíte, že se může měnit, o tom musíme mluvit. Ale uh, spíš se ptám jenom, jenom, jenom když... Um, když jak si vypichujete ty svoje pointy, nebo jak, jak to říct, jo, a já, po, já, k sobě, sám k sobě používám slovo chytračím, jo, já neříkám, že to děláte vy, ale je to takové slovo, který se mi by líbí. Tak když tohle prostě děláte a třeba i máte pravdu, protože, protože přece často některé ty věci... Ale může i, to škodit. To některé prostě. ty věci, Některé ty věci i v těch médiích jako jsou bizarní, to si asi můžeme tady klidně říct, že prostě ty věci se jako dějí, chyby se stávají uh, a tak dále. A teď my nemusíme mluvit o velkých věcech někdy jako v migrační krizi, ale ty prostě v tom denním dění de, denním denní se to jako děje. Tak jestli, uh, když někdo pak řekne, no on pomáhá pro ruské propagandě, tak jestli to vlastně nemůže být pravda, Teoreticky. Teď neříkám, že to fakticky někde někde jako uh, ruský troll prostě kopíruje vaše tweety, jo? Ale, ale teoreticky to nemůže být ale pravda. Ale samozřejmě se mi stalo, že mě nazdílalo nějaký jako, opravdu jako dementní web. No ale ale nejasně. No A jasně. teď je mi to přičteno že jako ke zlu. Jo? No, ale tak jako já jsem byl u vás, protože uh, vy, vy jste tam psal něco o nějakým uh, mém rozhovoru nebo o něčem. S tou ženskou s Babišem, s tou, paň, s tou, nějakou bejvalou jeho spolupracovnicí, to si myslím, že jsem jediný asi psal. Nevím, už nevím, je to, je to, relativně nedávno. Je to relativně nedávno, no, to, třeba, to mě, určitě, třeba no. měsíc zpátky. No, no, no. A já jsem tam s někým diskutoval a vlastně to bylo docela v pohodě, ale zároveň, uh, zároveň se tam ke mně, jako dostali se tam jako lidé, kteří jako zjevně mají nějaké přesvědčení a třeba vás i z nějakého přesvědčení, protože ve vás třeba vidí něco jiného. Třeba ty konspirátoři, no. kteří ve vás něco vidí, jsou i zdi z druhé strany. Ha, jo? tohle je jako zajímavá věc. Uh, často mi někdo říká, že jako podívej se, jak tady máš v té diskuzi na blito. Co ti sem chodí za lidi. Tak, no, já, tak jsem ten... šel, já, jsem šel, uh, na profil pana Vystrčila. Uh, no. A tam to bylo stejné. Tam, ne, tam to bylo tisíckrát horší, <laughs> takže <laughs> to znamená, že tímhle jako měřítkem, jako, to znamená co? Že on je, mnohem, on je pro ruský dezolát? Jako, asi ne, že jo? Prostě no, ale to je roz... lidi ne, pozor, všude. pozor, pozor. Rozdíl je asi v tom, že vám dávají ti, lidé za, za, pravdu, zatímco jemu, jemu nadávají. Někdy. Někdy. asi ne vždycky. Někdy. a, a... Za to já jako nemůžu, stejně jako za to nemůže pan Mr. že jo. teď jsem byl u zahradila tam tohle ještě horší. A ten teda ten má z nějakého důvodu ten přitahuje ještě víc ty odpůrce, takže tam to jako opravdu je to samý, akorát že z opačného směru. A teda jako já zase musím ještě říct druhou věc, že dlouhodobě mi přijde mnohem horší, když je někdo inteligentní. Hmm. Jako ještě se tím chlubí, jako eventuálně, jako říká, já jsem ta vzdělaná prostě elita z Prahy a tady dělám někde v nějakém korporátu nebo v akademii věd nebo něco. A chová se jako dlaždič. Jo? A to se mi dost často děje. Jo? Že prostě uh, Jiří Padevět mě urazil prostě. Jo, prostě hmm. já jeho ne. ne já, je, je, jako já jsem vlastně nevěděl, že existuje do té doby. Jo, Jakože, jo, jo prostě... Na Jiří Padevět já vím, že on uh, si úplně nebere servítky s lidmi, o kterých si něco myslí. No, ale jako... A teď vy jste si na mě určitě dělali jako tady nějakou rešerši, koukali jste se, co já píšu, že jo? Hmm. A jako přijde vám, že jsem jako vulgární, prostě urážím náhodný lidi, jako já si myslím, že maximálně jsem sarkastický občas. Hmm. Nejhorší jako pejorativní výraz, co používáme, že je někdo soudruh nebo klaun. Jako, jako, což ještě navíc výraz, který jsem přebral od, jako, že tak často někdo nazývá mě. Uh, jo, prostě Snažím se věci jako argumentovat, ty texty jsou dlouhý, což se mi pak zase někdo posíl, jako někdo jako posí, jsem grafoman, že jo? to znamená, hmm. když někdo napíše něco krátkého, tak jako napíšu, že se to nedá takhle jako schrnout, že to napíšu dlouhý, abych to shrnul pořádně, tak jsem zase grafoman, že jo? Jako, a, jako opravdu mě přijde mnohem horší, než když někdo dělá někde dvanáctky na lince, hmm. někde si přesně nějakou blbost, rozčílí ho to, napíše, jste všichni kreténi, a je to člověk, který jako nemá vzdělání, jenom prostě, prostě vyjádří nějaký svůj pocit. A přijde mi mnohem horší, když nemá někdo vystudovanou vysokou školu, někde se jako třeba politicky angažuje a napíše to samý. Hmm. A pro, já pro ty lidi mám jako mnohem jako mý, menší schovývalost tu chvíli. Mně to přijde fakt jako, hele, tak máš jako vychování, vzdělání, tak jako by se měl trošku jako jít, jako jít příkladem a ne se snižovat na tuhle tu samou úroveň. A já se na tu úroveň prostě snižovat jako od, a třeba, já nevím, kdo se někdo podělal na mý deset let starý příspěvky na Facebooku, kdy jsem měl prostě 500 lidí mě sledovalo a já jsem byl jako normální franta, tak jsem tam určitě taky psal jako o dost než dneska, ale s tou jakoby tím množstvím sledujících jsem uh, si uvědomil, že jako mám nějakou zodpovědnost a měl bych trošku jako vážit slova. A já jsem si teda schválně, když jsem sem šel, tak jsem si před čeriškem procházel svý příspěvky třeba od začátku roku, a to je hodně příspěvků, já píšu jako jeden, dva denně a, a, jsou často dlouhý, a, takže to jako je možná stovky skoro, že jo. A jako já jsem tam nenašel nic, co by jako, jako žádnou dezinformaci teda vědomou jsem tam rozhodně nenašel. No je tam nic pro ruský jsem tam nenašel. Je tam to Forum 24 a ta vaše diskuze no, o těch jejich smlouvách. Jes, ale jako která se ukázala, já jako, a nechci by... vás nutně brát chytat za slovo, jo, ale tak tohle je třeba věc, kterou vy jste sdílel, tak to sdílelo hodně lidí, převzali to, a ono se pak ukázalo, že s některými a já těmi jsem smlouvami. tam přímo ale tomu Šafrovi, když on tam teda na mě jako rozjel, a, tu, tu, jako agresi vlastně, z jeho, mně přijde, že všechno, co on, jako přijde, že on opravdu jako píše, tak u toho mu má naběhlý žíly. A... Pro, pro, pro ty, kdo neví, vy jste vytýkal Foru 24, že uh, dostalo 6 milionů korun od hlavního města Prahy, České televize a Českého rozhlasu, šlo o nějaké veřejné smlouvy, které byly z hlídače, z a, státu. A udělal jsem to, nebylo to, že prostě někdo mi poslal screenshot toho, já jsem šel na tu stránku, podíval jsem se, jestli je to pravda. Na té stránce to fakt on to fakt jako bylo. Bylo tam jako prostě, že jsou příjemce peněz. Takže jsem říkal, OK, hlídat státu, ty jo, fakt je to pravda. Tak jsem napsal ten příspěvek. Šafor pak řekl, že to není pravda, že tam mají chybu, což mě jako vlastně nenapadlo, že by se mohlo stát. Já jsem tam napsal OK, takže to není šest, je to prostě, já nevím, tři, protože pořád teda nedostali jste peníze od České televize, dostali jste peníze no. ale od hlavního města. Ono to, ono to bylo ještě trošku jinak. Ono, no. ono, to, ono to bylo, já jsem tu diskuzi četl. A ono to bylo tak, že Šafr vám řekl, že to pan šéf tehdy ještě myslím, že byl, nebo možná už nebyl, to jedno. Prostě Pavel Šafr vám řekl, že ano, že to je jinak. Vy jste řekl, no tak dobře, je tam o jednu smlouvu míň a oni vám řekli, no ale některé ty smlouvy, které tam jsou, vlastně uh, Forum 24 platí, ne že dostává no a to zaplaceno, já jsem potom ale na to reagoval. Oni dokonce tvrdili, že oni dostávají zaplaceno za většinu těch věcí jinak, že oni platí většinu těch věcí, čili že většina těch smluv, které tam byly, tak vlastně byly peníze, které měly jít od, od uh, Forum 24, ať už české televizi nebo českému rozhlasu, případně dopravnímu podniku, čili hlavním městu Prazena. A to já jsem jako psal, já jsem na tohle reagoval, ještě pořád dál a říkal jsem, OK, takže to není 11 smluv, je to 6 smluv, ta částka je jako významně nižší, teda ano, pořád je to teda je a pořád teda, když to srovnám, já nevím, s Echem24, tak ty nedostali nic, podle mě dostali 200 tisíc za, za, za reklamu na jako konferenci je, je, a ne milion. Jasně, je, je, pak se pak se Ale, dovolíme, pak se ale, do... ale, ale OK, jako a já jsem, já naprosto v pohodě jsem ochotný přiznat a hmm. že... Že jsem se splet. Uh, v tomhle případě je to ale přesně ta ukázka toho, že ta diskuze je už tak vyhrocená, že není jako příčetná. A, a jako vlastně, uh, že jo, šafr dlouhodobě mě jako pomluvá a uráží. Ten o mě o, dlouho píše, ten jako napsal, že jsem jako si musíme nastavit nějaký pravidla, jak to bude fungovat, aby jsme na sebe takhle neřovali. Co byste chtěli říct, a nemůžete to říct? Někdo aktivně vyhledává exoty, pak to sdílí a dělá z toho jako problém. A to vedení Twitter to jako by the way nevyvrátilo, hmm. jako nikdo neřekl, to, tohle e-mail jsem ne, ne já, já tohletu, a, ta, a, tam doslova píšou, ano, žádný žádné tohletu... farmy tady nejsou, ne, ne. Žádný ty účty neexistují, jsou to normální američani, kteří si píšou Dobře. věci, co si myslejí to je nekonečný seznam příkladů, kdy prostě je prostě nějaká věc, o které něco vím, a prostě tam je o tom referovaný zcela jednostranně. Co když to víte špatně? A no, nemyslím si. Zrovna ten Babiš si myslím, že jako v tomhle tom případě je to příklad, že on je fakt jako špatný. E, jako nedělal to dobře, podle mě. Může si za, za ty věci sám, co se mu děli.